Vyrážíme na další etapu. So, hospice. Předsedo, seš to ty? Co? Dobrý den. Co člověk neudělá, aby se dostal do filmu, že jo? Pane doktore. Příčina. Defektu. Pěkná hranka. Takže náš tým se rozrostl o dvě hvězdy a pan starosta si přišel osobně. Nazdár, holko, nebo kluku? Holčička. Elenka. Elenka v modrém, jak má být, správně. Jsme na konci trasy, kde jsme rozdali 10 poděkování od hospicu.